Tak dobrý den, já vás zdravím. My máme mít teďka hodinu 6, tak pojďme na ní. Ta hodina je podle mě úplně snadná, jednoduchá. Je tam převážně Excel a opět známé a nudné citace. Tak, co se týče toho excelovského dokumentu, tak on má několik záložek, několik listů, pojďme od jedničky. Takže první. My tady máme v této hodině si nějakým způsobem prověřit, že dokážeme tvořit nějaké úplně základní funkce a výpočty v Excelu, takže trochu si říct velice jednoduchá hodina. Tak, my tady máme výpočet rychlosti, to znamená nějaký vzoreček z fyziky, nějaká 5., 6. třída základní školy a máme tady vlastně vypočítat ta rychlost, kdy máme zadánu dráhu a máme zadaný čas. Jde tady o nějaký 100-metrový sprint, takže tady píšu 100, protože to je metrů a máme doplnit čas. To znamená, my tady chceme znát nějaký rekord, pojďme si ho najít úplně jednoduše na internetu. Nebo 100 metrů. Zkusíme ho najít, nějaké číslo, rekord. Nejrychlejší stovka historie, to je dejme tomu ono. 100 metrů za 9 vteřin a 58 setin. Výborný, to je to, co jsem chtěl, 9,58. A my tady máme doplnit čas v sekundách. To znamená, že v tuhle chvilku my si musíme zadat správně, že je to 9,58 je ten čas v sekundách a v tuhle chvilku vlastně jdeme tvořit ten samotný vzorec, kdy ten vzorec je vlastně metry lomeno sekundy, tak jak to tady vidíme v jednotkách. To znamená, že píšeme rovná se a teďka to bude dráha lomeno čas. Enter a vyjde nám tady 10,43 je metrů za sekundu. Tak jdeme dál. Úkol číslo 2. Tady máme použít funkci, kdy chceme sčítat, to znamená, to je v Excelu funkce suma, neplést s funkcí součet, je to funkce suma a my tady chceme počet obyvatel ve 100 největších městech. To znamená, tady máme ty počty obyvatel v jednotlivých městech a my chceme vlastně tu sumu. Mohli bychom si ji vložit sem na konec, ale pojďme si ji dát do tady toho rámečku, to znamená, kliknu do toho pole, dám opět rovná se, a teďka vlastně vložím funkci. Já použiju tady to fx, tím se dostanu hnedka do vlastně nabídky funkcí a tady hledám funkci suma. Ona tady může být předdefinovaná v těch nejpoužívanějších, protože jsem ji v minulosti použil. Pokud vy ji tu nemáte, tak samozřejmě můžete dát hledat vše a tady vlastně jít pod písmeno S a tam tu sumu najít. Další možnost je, že tady napíšete to slovo suma a budete vlastně hledat přes tady ten vyhledávač přejít a ono vám tu sumu nabídne. Takže já vybírám sumu a ona se mě ptá, co mám sečíst. Já si klikám tady do toho pole pro číslo 1, mám tady blikající kurzor a následně označím celý ten sloupeček, který chci sečíst. Mohl bych klidně kliknout na celý ten sloupec C a nebo takhle ručně označit. Tím, že v tom sloupci C jsou jenom ty hodnoty, které chci sčítat a žádné jiné, tak se mi to samozřejmě sečte, i když ho takhle celý zakliknu, označím OK. A tady mi vlastně vyskočí součet všech těch obyvatel těch největších měst a dostaneme se k nějakému číslu lehce přes 5 milionů obyvatel. Tak, to je úkol 2, suma, velice často používaná funkce. Úkol 3, výpočet průměru, to znamená, zase chceme použít nějakou funkci, tady máme políčko B7, kde má být ten výsledek, klikám do něj, vkládám funkci a v tuhle chvilku chci funkci průměr. Takže já zase si můžu klidně dát vše, jít na písmenko P a hledat vlastně ten průměr jako takový. Tady průměr, OK. A teďka musím jenom označit, z čeho chci ten průměr vypočítat, což jsou vlastně všechny ty známky toho, řekněme, studenta, žáka základní školy. Označím OK a ono mi to vypočte, že má průměr 2,5. Jdeme dál. Hodina 6, úkol 4.
Tady máme pracovat s nějakým vzorcem, já jsem ten vzorec tady doplnil, ať ho nemusíte zbytečně hledat, ale samozřejmě můžete si ho i najít. Cílem je, aby vlastně, když tady provedu nějaké výpočty, tak ty výpočty se měnily na základě té hodnoty v buňce C3, to znamená, aby reagovaly na tu změnu. To znamená, teď tady mám 12, pojďme si udělat ten vzorec tady mám napsaný a ten vzorec říká, že ten obvod je 2 krát pi krát r, tedy ten poloměr. Já můžu postupovat úplně jednoduše, dám rovná se, dvojku, teďka se přiznám, že hvězdička, můžete si ji odsud skopírovat, anebo můžete vědět, že se píše pravým altem a pomlčkou, tím se mi tam vloží hvězdička, pi, no tak já napíšu 3,14, my tady nejedeme úplně na stovky desetinných míst a pak znova hvězdička, což je krát a r. A teď je ten důležitý moment, vy tady nemůžete napsat 12, protože tím by se vlastně ten výpočet neměnil na základě změny hodnoty v buňce C3. Musíte tady vlastně kliknout na tu buňku C3. Když se tam napíše takhle C3, dám Enter a tím vlastně ten výpočet reaguje na tu C3 buňku. A úplně stejný je postup u toho obsahu, kdy ten obsah je rovná se 3,14 krát a teďka tady mám r střížka neboli na druhou. A v tuhle chvilku já můžu použít to, že tady dám C3 a na druhou je buňka krát buňka, to znamená znova dám hvězdičku a znova C3 a tím pádem mám na druhou Enter. Vyjdou mi tady ty hodnoty a pro vás je kontrola ta, že když tady napíšete třeba 10, tak se ty čísla mění. Já tam vrátím tu 12, ať to máme jednotný. Takže to je vlastně práce s těmi funkcemi jako takovými, respektive ze vzorci. Jsme tady nepoužili žádnou konkrétní funkci, pouze jsme pracovali vlastně se vzorcem. Tak, tohle je obdobný způsob, za jednoduché zamyšlení zase mám tady nějakou danou hodnotu, nějakou, která se může měnit a já vlastně říkám, že tohle je číslo x, ta 12 a sem mám doplnit vzoreček, který mě bude reagovat na tu buňku B1. To znamená, tady bude jednoduše rovná se a přímo buňka, kdy vlastně já chci, aby se tady zobrazovalo x, to znamená rovná se a ta daná buňka. V tomhle případě zase rovná se 2 hvězdička a buňka. V tomhle případě 5 rovná se buňka krát ta samá buňka, mám to na druhou. Na třetí to můžu takhle, vemu si ten vzoreček, vložím si ho sem a jenom přidám zase hvězdička, buňka. Mám na třetí 1 lomeno x, tak jednoduchý, dám rovná se 1 lomítko, což je děleno, a buňkou je nějaké číslo 0,08 a minus x je rovná se minus pomlčka a buňka a mám tady minus 12. A pokud teďka zase změním tu hodnotu, tak se mi všechna ta čísla přepočítají. Dám zpět, ať tam máme tu 12. Jdeme na další úkol. Výpočet BMI, tady koukám, že vzoreček doplně nemáme a máme vypočítat BMI u muže 80 kilového, to znamená zadejte výšku v metrech, tak tady pozor, 1,8 je to v metrech a váhu v kilogramech 80. Vzoreček Google. Tak, BMI vzorec, tady padá nějaký obrázek, to by nám mohlo asi posloužit, super, to je on. Takže BMI kilogram lomeno výška na druhou. Kilogram lomeno výška na druhou, takže rovná se kilogramy, to znamená buňka, lomeno a teďka budu muset dát do závorky chci dát tu výšku na druhou, to znamená buňka, já udělám krát buňka, mám to na druhou. Mohli by se tam samozřejmě vložit i tu střížku, to znamená B3 střížka a na druhou dvojka. Tak a mám BMI vypočteno. Jdeme dál. Stáří ve dnech. Tak, tady máme doplnit. Zadejte datum narození, můžete dát jakékoliv, je to jedno. Zadejte dnešní datum a
proveďme výpočet, kolik je to dní. Tak dejme tomu, že dáme 1.1. 1990 a tady dáme teďka 19.10.2020. Mám tady vložené 2 datumy a my si máme tady tím listem 7 vlastně jenom ověřit nebo uvědomit, že datumy v Excelu lze odčítat. To znamená, že já můžu udělat pouze to, že dám rovná se a teďka dnešní datum minus to datum narození a mám tady, že mi vyjde stáří ve dnech, tady potřeba říct, že to vychází ve dnech, 11 249 v tomto případě. Tak, další úkol. Tak, tady už trošku přiostříme, tady máme funkci když. Tady ta funkce, řekněme, že vám má pomoci, představte si, že jste pan učitel, paní učitelka na základní škole, máte tady seznam žáků a máte nějaké body z jejich testů. A vy chcete vytvořit funkci, která vám bude na základě té číselné hodnoty říkat, jestli ten student prospěl nebo neprospěl. A takhle si tam rozkopírujete písemky třeba za celý rok, pak si vyfiltrujete všechny, kteří neprospěli a můžete nějakým způsobem si usnadnit tu případnou práci na to pomyslné vysvědčení toho pedagoga základní školy. To je, řekněme, nějaká filozofie tohohle z toho listu a jednoduše řečeno, my to tady máme nafocené, jak se ta funkce když tvoří. To znamená, klikneme do toho pole, kde chceme mít výsledek a jdeme tam vložit funkci. Hledáme funkci když, já se podívám, jestli ji tady nemám naposledy použitou, nemám, budu muset jít do vše a hledat když. Tak. Tady když. OK. Teď se mi otevře to dialogové okno té funkce. Máme to tady vyfocený. Tady v té části o tom. A my tady chceme zadat, aby to vlastně zobrazovalo, že ten student má-li 29 a více, tak aby to psalo, že prospěl. To znamená, že my musíme říci, že tady ta buňka s těmi body v tom daném řádku, v tomto případě u toho Adámka, to znamená buňka B6, bez toho plus B6, tak je-li větší anebo rovna 29, takže prospěl. To znamená, my tady teďka budeme hledat na počítači znaky větší, menší, což je pravý alt a je to čárka nebo tečka s pravým altem a my chceme ten znak větší a nebo rovno, to znamená, že potom dáváme rovná se a 29 číslici. Kdy já teďka říkám, že ta funkce se kouká do buňky B6, tam vidí číslo 31 a je-li to číslo větší anebo rovno 29, tak, a teď ta funkce se mě ptá, tak co? Pokud ano, pokud je to větší, tak do toho ano musím já napsat prospěl. A tady napíšu neprospěl. Jo, jakmile to odkliknu, tak se tam doplní uvozovky. Ty uvozovky vlastně té funkci říkají, tohle to zobraz, tady to jde jako odpověď. Ty uvozovky vy tam nepíšete. OK. Teď mi to píše prospěl. Teď se nabízí udělat tu funkci ve všech dalších. Samozřejmě, že se to dělá ručně, já si dovolím to takhle jenom rozkopírovat. Je to podstatně snadnější. A mám tady kontrolu, že ti studenti, kteří měli 27, 28, tak mají z té dané písemky neprospěl. To znamená, funkce je v tu chvilku správně. Tady to máme případně nafocený, jak to přesně je ten postup při tvorbě té funkce. Jdeme dál, úkol 9. Tak, tady je to podobné téma. Zase použijeme některé funkce, v podstatě si tak trošku zopakujeme to, co jsme udělali v těch předchozích úkolech. Máme tady nějakou tabulku studentů a jejich výsledků na pomyslné základní škole. Chceme vypočítat průměr, chceme vypočítat nejhorší známku a chceme vypočítat nebo zobrazit, zda prospěl či neprospěl ten student. Pojďme na to. Průměrná známka, tak tady se nabízí funkce průměr, to už jsme tady použili, průměr, OK, a daný řádek. Dáme tam i chování. Neřešme teďka, zda tam má být, nemá, prostě ho tam zařadíme. A máme průměr. Rozkopírujeme dolů a máme průměr u všech studentů. Nejhorší známka. To znamená, my chceme zobrazit v této buňce nejvyšší hodnotu z toho daného řádku.
To znamená, tady se nabízí použít takzvaná funkce max, která z daného výběru, který určíme, tak zobrazí nejvyšší hodnotu. To znamená, můžeme si to klidně dát hledání, ať furt jenom tady nelistujeme, dáme max, přejít. Tady se nám ukazuje max, vkládám do té buňky N4, tak vkládám max a zobrazím nebo dám té funkci za úkol prozkoumávat jenom ty jednotlivé známky. OK? A ona mi vrátí jako odpověď číslo 4, což je nejhorší známka toho Adámka z výtvarné výchovy. Nemaluje hold hezky. Tak, rozkopíruju dolů. Nějaká letmá kontrola. Kolář má z něčeho 5, má z angličtiny. Neumí anglicky, má bůro. Tak, další, co máme udělat, je výsledný prospěch. Takže to jsme dělali v listě předchozím. To je znovu funkce když. Znovu si ji vyzkoušíme. V tomhle případě se musím zeptat, kam se má funkce když koukat. Já ji tam vložím do O4, vložím funkci když. Mám kliknuto do O4, vkládám když, OK, a funkce se mi ptá, no a kam se mám koukat? Vy musíte té funkci říct, do které buňky, kostičky, když to řeknu jednoduše, tak se má ta funkce podívat. Já navrhuju využít ten předchozí sloupec, tu nejhorší známku a říci, aby se tam ta funkce koukala. Protože pokud má ten student 5, jsme na základní škole, má 5, tak by to mělo zobrazit neprospěl. To znamená, že ten předchozí sloupec s tou nejhorší známkou tak je ideálním místem, kam tu funkci pošleme, aby se koukala. A potřebujeme jí říct, že se má koukat na 1 až 4 prospěl a 5 neprospěl. To znamená, já můžu udělat, jedna z možností je tam napsat, je-li to N4 větší jak 4, tak to napíše, že neprospěl. A pokud je to menší, tak prospěl. Zkusíme, jestli mi to vyjde. Tady mám prospěl, to vypadá nadějně. A tady u těch 5kařů mám neprospěl. Vy samozřejmě můžete tu funkci ještě postavit tak, já si ji tady ještě jednou znovu vyvolám tím fxkem, že můžete říct, že pokud je to například menší jak 5, takže prospěl. To znamená, postavit tu funkci můžete různými způsoby, nebo můžete říct, že to má být menší a rovno 4 a v tu chvilku, že prospěl. Jo, takže ta formulace je potom na vás. Důležité je, že to správně vyjde a že to u těch 5 ukazuje neprospěl. Tak, v tuhle chvilku list máme hotový. Jdeme dál. Tak, tady máme zase nějakou práci s tabulkama. Já možná využiju toho, že to musím nahrát a otevřeme si to v samostatném Excelu, ať si to můžeme dát vedle sebe a koukat do těch pokynů a vidět zároveň ty výsledky. To znamená, když se podíváme sem, tak máme vzít a pracovat tady s tím seznamem nějakých zase skladeb. Já si dovolím teda skopírovat nějaký prostý text pro jistotu, skopírovat, takhle to rozšířím, ať to vidíme a tady si ten list zúžím a budeme se do něj dívat, co máme udělat za kroky. Tak, jdeme na to. To malinko oddálím, ať tam vidíme celý ten přehled. Takže máme skopírováno. Pokud chcete, můžete si to dát do PDF, to je na vás. Otevřeme si nový Excel, výborný, to mám. Do nového Excelu skopírujeme sloupec A mám, označíme a názvu sloupce dáme Ctrl+C, to je jasně, to je jak kopírovat. To už jsme skopírovali. U každého řádku vidíme, že tam je číslice, pomlčka, interpret, pomlčka, název skladby. Nepravda, je tady číslo, pomlčka a pak je tady zase další pomlčka. Takže my provedeme ten krok, který už jsme v minulosti dělali, rozkrojíme si ten sloupec pomocí pomlčky. Označím celý sloupec A, dám data, text do sloupců, oddělovač, protože budu oddělovat nějakým znakem, další, nebude to tabulátor, odškrtnu tabulátor, zaškrtnu jiné, bude to pomlčka. Jakmile tu pomlčku napíšu, jak by se mi tady ty sloupce měly už objevit. A oni se objevili, mám tady jedničku, sloupce, pak tady mám název a pak tady mám název té skladby. Dám další a dokončit. V tuhle chvíli se mi pomlčka vlastně použila jako dělící znak pro rozdělení do 3 sloupců. Koukneme dál, tohle jsme teďka udělali. My teďka můžeme samozřejmě ten první sloupec zúžit, protože tam jsou jenom číselné hodnoty, naopak sloupce B a C můžeme rozšířit, ať je to pěkně přehledné, ať to vidíme. Tak
to taky máme. A do tabulky si máme přidat první řádek, který má mít nějaké názvy. Tak já si takhle z lenosti ty názvy skopíruju, ať nemusím nic psát. Dám přidat řádek, uložit řádek. Tady. Uložit buňku. A tady chci mít napsaný pořadí. Tady chci mít napsaný interpret. A tady chci mít napsaný skladba. Malinko to rozšířím, ať to slovo pořadí je vidět, stačí trochu. Jdeme dál. Do nových buněk přidáme, no máme, jasně. Tak, dále chceme ze všech 30 řádků a toho prvního řádku s názvy sloupců, tak udělat vlastně tabulku. Označím si celou tu oblast, se kterou chci dělat tabulku, dám uložení, tabulka, OK. A mám z toho tabulku. Jo, máme to tady na print screenovaný, když tak, kde ta ikonka je. Já ji mám modrou, tady v náhledu taky modrá, to je náhoda. Tak, a my chceme, aby byla žlutá, no tak jasně. Tak já teďka roztáhnu, ať máte vy přehled, kam klikám. Takže mám kliknuto v tabulce, čím se mi tady otevře navíc záložka té tabulky, kde já můžu potom měnit některá ta nastavení té tabulky. To znamená, my teďka máme za úkol vlastně v tom návrhu tak změnit ten styl. Já to tady mám takhle jenom ikoně, když to roztáhnu navíc, tak se mi tady ty styly takhle ukážou a mám zvolit nějakou žlutou, tak třeba tu. Tak, jo, takže v tom návrhu tabulky, teď se mi to tady skrývá, není to tolik vidět, ale když to roztáhnu, tak ten návrh tabulky tady je. Tak, jdeme dál. Co máme udělat? Barvičku máme, krásně žlutá, jasně. Chceme vyfiltrovat pouze interprety, kteří mají pořadí 1, 2, 3, 10, 20, 30. OK, tak to je jednoduchý. Pořadí, filtr, vypnout vše, zaškrtnu 1, 2, 3 a potom zaškrtnout 10, 20, 30, OK. Takhle mi tady zbydou ve filtru, takže nějaké procvičování, využívání filtrace. To musím říct, že to je z Excelu jedna z těch věcí, kterou opravdu má smysl umět, kterou využívá celá řada lidí opravdu na denní bázi. Tak, co máme dál za úkol? Jsme přeskočili, jo, máme seřadit. Seřaďte vyfiltrované interprety abecedně podle sloupce interpreti. To znamená interpret, kliknu a seřadit od A. Čím se mi tady změní pořadí a mám na prvním místě 10. a pak 20. interpreta. Výborný, zkusili jsme si vyfiltrovat a seřadit podle abecedy. My máme ale za úkol do potom toho odevzdávaného Excelu, což je tenhle, kde jsou ty pokyny a kde jsou všechny ty námi vypracované úkoly, tak tam máme dát celou tu tabulku. To znamená, že my si musíme ukázat ještě další fakt a to je vypnutí toho filtru. To znamená, kliknu na ten trichtýř, který mi říká, je tam nějaká filtrace a vymazat filtr. A tím se mi vymaže celé to nafiltrování. Pokud bych chtěl být úplně důsledný, tak bych měl říct, no ale chtěl by to zase zpátky seřadit ty interprety. Tak to není problém. Pořadí seřadit od nejmenšího, kliknu a mám to zase od jedničky. Jo, to spíš jenom pro nějakou úplnost, pokud bychom to chtěli mít úplně správně. A my máme tu tabulku, kde jsme nafiltrovali a to filtrování zase zrušili, tak máme vložit tady do tohohle z toho Excelu, do kterého se díváme a máme tam vytvořit nový list, co se dělá tady tím pluskem v tom dolním pásu s těmi úlohami, tak tady máme vytvořit nový list, který se má jmenovat úkol 10 výsledek. Tak já si to zase takhle hezky skopíruji, to nemusím psát, Ctrl+C. Tady si dám plus, přibyde mi tady nějaký list nový, ten dám za tu 10, do které koukám, dvakrát kliknu na to list 1 a dám Ctrl+V a vložím tam to úkol 10 výsledek, Enter. Tak a teď tam tady tu tabulku skopíruju a to udělám tak, že kliknu do rohu tabulky, Ctrl+C, do buňky A1, Ctrl+V a je tam fialová, pokud se vám nelíbí, můžete dát jinou, samozřejmě to umíme a tam klidně nastavím zpátky tu jakoukoliv, třeba oranžovou, nebo bych mohl opravdu do toho jít a chtít prostě tu žlutou. Tak tohle odmítnu, pak tam zavolám. Jo, takže oranžová, klidně, nemám tam zadaný asi, jaká má být.
A to by mělo být v tomto úkolu všechno. Tady mám dokonce zelenou, můžete nastavit zelenou. Tak, úkol 11. Úkol 11 je náš velice oblíbený a to jsou opět a znovu stále dokola citace. Tak, asi nemá smysl, abych je vyplňoval, můžeme klidně pro zábavu jednu citaci na pobavení. Šup, otevřem si ji. Klidně to první, je to nějaký článek, na nějakém webu, tak pojďme to citovat jako webovou stránku, to znamená, můžu si tady otevřít dokument, já už to tady mám, můžu si tady otevřít citace, máme tady připravené, takhle si to natáhnu do větší šířky, citujeme nějakou webovou stránku, to je ten příklad, já z nejvyšší levností si tady skopíruji ten mustr, dvakrát kliknu, teď na základě toho mustru bych už měl dokázat ten web zpracovat do té citace, jak potřebuji, pojďme na to, mělo by to být chvilička. Takže autor. Mám tady nějak název webu, mám tady datum, autora stále nevidím, to vypadá tragicky, jedu dolů a autor tady je. Co jsme si říkali, tituly neuvádíme v citacích, vkládám jméno autora, příjmení mám mít první, to si pamatuju, anebo když to nepamatuju, tak to tady mám napsaný v tom PC citace. To znamená autor, čárka, křestní jméno, čárka, pak bude rok, já už si sem nachystám tečku, příjmení píšeme velkými, to znamená, tady můžu si takhle pomoct, nemusím to přepisovat, teď chci rok. Rok jsem viděl nahoře, beru, vkládám rok, co tam máme dál, název článku, perfektní, ten tady taky mám, vkládám jako prostý text, aby se mi tam nekopírovalo nastavení, za název článku má být tečka, píšu tečku, pak má být in, těžká lenost, skopíruju in, název webu. A jak jsem si to skopíroval, na to bacha, tak tady je název webu kurzívou, mám to tady napsaný, tak na to nezapomínám. Název webu je tady logo pro sestru.cz, takže proč toho nevyužít, dáme pro sestru.cz. Já bych si dovolil dát velký P a velký S, ať nějakým způsobem ctím název toho webu. Když píšu třeba Google nebo Seznam, tak ho píšu taky s velkým písmenem, takže já bych tady to ctil a dal bych velké P a velké S tady mají oni vlastně v tom logu, takže to budu ctít. Tak, potom tady má být online, vložím a nezapomínám na to, že tady má mít kurzívu. Takže název toho webu pěkně označím, dám do kurzívy. Ťuk, online mám vloženo, co mi tam chybí dál. Místo vydání nakladatelství, rok publikování. Tak tohle už jsme si říkali, to je téma, které u řady webů, u řady článků vůbec nenajdete. To znamená, já co tady můžu uvést, tak v podstatě, když se koukám, tak tady nikdy nemám napsaný, že to je vydáno v Praze a tak dál, ale mám tady přímo datum toho článku. To znamená, můžu tam uvést to datum publikování, ale nabízí se otázka, jestli tohle vůbec tam uvádět, protože v nakladatelství tady neuvedu rok, tak já už ho tady mám a tím pádem to publikování bych tady ani nemusel uvést. Pokud bych přesto chtěl, jasně, můžu tady prostě dát to datum, takhle udělil tečkou, ale nutně by tam být nemuselo. Pak si kopíruju tohle cit, abych tam měl hranatou závorku a cit a datum citování. Datum musí být v jednotném formátu, takže můžu například napsat 2020, jo, pořadí jakoby rok, měsíc, den. Můžete napsat ale i měsíc, nebo den, měsíc, rok, ale musíte to mít ve všech citacích stejný, musí to být jednotný. Pak tady má být dostupné to slovo, tak to tady dám a URL adresu tu máme v zadání, dám, enter a mám citaci hotovou. Nezapomenu tohle vymazat. A citace řadím podle abecedy, to znamená jen takhle pro ukázku, jo. Na konci se řadím citace. No a tím máme tu hodinu hotovou, to znamená, tady ty citace vy potom můžete buď to poslat samostatně jako Word, to znamená, že do stagu do semestrálních prací odezdáváte 2 dokumenty, anebo ještě v lepším případě, aspoň pro mě to je potom jednodušší, tak můžete klidně ty citace vložit přímo do tohoto Excelu, třeba tady do toho místa, to znamená, já si takhle ty citace vemu a vlastně je pouze vložím do toho Excelu. Nebráním se téhle možnosti. Ono se mi to ale vloží takovýmhle způsobem, to znamená, že vy byste to potom měli vložit tak, aby to bylo bez nějakého hypertextového odkazu a tím si ale vymažete tu kurzívu, to znamená, že tu potom budete muset
tady v tom dokumentu u toho názvu těch webů doplňovat, což je zbytečně pracný. Takže jedna možnost je vložit to do Wordu a poslat, nebo to vložit takovýmhle způsobem do tohohle z toho Excelu, anebo ještě se nabízí varianta, že to můžete klidně vyfotit, použijete výstřižek, to je normální funkce v Windowsovských operačních systémech a můžete to takovýmhle způsobem vyfotit. Taky možnost. Ctrl+C a můžu to sem takhle vložit jako obrázek. Ctrl+V. My vám to samozřejmě plamenně opřipomínkujeme. Tak, perfektní, já vám děkuju a mějte krásný den.